Tady máme najezenou pijavici s miláčkou nožičky. Už nemůže ani chodit, tak je přežraná. Vidíte to? Tak teď má na 6 měsíců pokoj. Pokud ji nehodíme do vody a nebudeme zkoušet, jestli plave. A ukaž nám ještě nožičku tvoji. Počkej, já to tady mám blbě. Aha. A druhou stranu tady. Tady se najedla.